Pomsta je sladká. Občas někdo potřebuje dostat přes kokos. Petr je na telefonu. Petře, ahoj. Ahoj, ty bys měl jednoho adepta, tak povědej o tom. No jasně, hele Vláďo, v sobotu jsem byl pařit jíst s Madou, takhle kámošem a byl tam nějaký surovej debil a prostě zkoušel to na ní, chtěl jí dát pusu a něco jí dal s rukou a ta nepřijeli ty policajti, tak já bych ho tam rozšetoval a chtěl bych se takhle víc co přes tebe, jestli bych jako nějak... Jasně, jako, pomstíme se. Že si ho najdu. Jasně, chápu. Takže buď na telefonu, hele, a já jdu na to, jo? Jasně. Halo? Hele, jak halo, ty vole, hele, ty vomáčko, co si o sobě myslíš, ty vole? Ty vole, kdo to je? To je tady Vláďa, ty rosole jeden. Hele, o co je, vole? Hele, jako ty nevíš, jo, hele, ty si prej teď na té akci v sobotu dělal do mojí ségry, jako. Cože? No hele, nekecej, ty vole, kroutil si tam ruku a chtěl si narvat ten tvůj hnusnej slizký jazyk do pusy, ty vole. No a co je ti do toho? Hele, bejč s tebou, tvo, tak já se bojím, chlapče, fakt se bojím, ty vole. No to se boj, vole, to se boj. No ty se boj, protože jsi má u mě dement. Kdo je u tebe dement? No ty, vole, hele, na tebe mám spadeno já a mý ségry frajer, jasný. No a co? Já tě sejmu teďko a příště tě sejme jí frajer, jako. Ty si z toho staneš na zadek. Fakt zvědavej. No tak jako jo, protože hele, na mojí ségru šát nebudeš jasný, ty koště, no ty vole. Co, komu říkáš koště? No ty seš koště, mají dostaneš přes držku, ti říkám. No tak pojď, no to jako jo, a čím mě chceš srovnat ty vole, tou tvojí ručičkou, jo, ty vole. Je ručičkou? No. Tak to si řekneme osobně. Hele, jako, no jasně, hele, jako seš ty, já si dám k svačně, jo. A tak běž se rovnou objednat na plastiku, ty taštičko, jasný? To určitě. No jasně. Mě vyhrožuje. Hele, má ti dám hlavičko, ty půjdeš rovně, jasný? Cože? Tebe zmaluju, že jsi to v životě neviděl, frajere. Ty mě, jo, a čím ty vole? Hrtěnkou tvý mámy, ne ty vole? Co se do mý mámy? Já tě střískám, počkej, uvidíš ty jeden. Mlátím ti, že jsi to v životě neviděl. Ty kriple jeden zasra. Pomsta je sladká. Hele, ty vole, já jsem u tebe, ty debile. Ty vole, kdo to je zase? Jaký tam zase je? Hele, já jsem frajer tího, který si mám zlomil ruku, ty debile jeden. Počkej, ty dostaneš do čumáku, si vycházíme tohle. No, nebojím, nebojím, vole. No to se teda půjde spát. No to teda, hele, neskoušet teda ne, dostaneš do čumáku, ty pakový tady debile. Já si tě najdu a to si vyřídíme, uvidíš. Uvidíme, kdo koho rozseká, debile. Chcete se taky pomstít? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.